Dámy a pánové, naším dalším hostem je Gabriela Peacock. Večer, paní Gabriela byla naším hostem před pár týdny, když jsme to dělali v Londýně, že jo? Tady. Už to je dlouho. No, tak je to nějaký měsíc. Ale já to jenom připomínám, že už jste byla naším hostem. A jak bych měl přesně říct vaše povolání dneska, který se neliší od toho, co bylo tehdy, ne? To jsem měla. To samé povolání. Já jsem nutriční terapeut, dietolog. Nutriční terapeut, ale... Kdybyste to náhodou nevěděli, paní Gabriela pracuje taky pro řadu celebrit, včetně královské rodiny. To je teďko vaše nová knížka. To je moje nová knížka, to je moje druhá kniha, ano. No, a co tak ve stručnosti na tu dlouhověkost, jenom ať to tady nemusím číst komplikovaně. Buďte silnější, žijte déle, no díky za pokyn. Tak dlouhověkost je hrozně zajímavé téma, mně se... Jo. Je to úplně fascinující, protože to je, protože přichází nové vědecké zprávy a vlastně my víme, že podle toho, jak se medicína vyvíjí, že budeme žít díle, nebo naše generace žije déle. Mluvíte za sebe prostě, jo. Žijeme díle, ale pro mě je velmi důležité, aby jsme samozřejmě vedle toho, že žijeme dlouho, tak aby jsme se cítili úžasně. No ne, jak říkám, někteří nevědí, že žijí, že jo. Musíme si života užívat. No, no dobře, ale tak co se teda teďko zjistilo v poslední době na dlouhověkost? Na dlouhověkost máte tam hodně, nebo pár různých principů. Důležité je, jak jíte. My teďka víme, že jsme trošičku rozmazlení, že jíme dlouho, každý den a celý den, takže opravdu mít menší to okno přes den. Promiňte, ale všechno, co souvisí se zdravím, je napůl hladomor. Není to hladomor. Je, nejeste a jenom jednou za 5 hodin, za 8, tohle taky nejeste. Jednou týdně půz, je dobrý každý den pár hodin. Furt hladomor, hladomor. A teď je to jedna z největších radostí se najíst. To je, ale nemusíme jíst 13, 14, 15 hodin denně. No to ne, tak to ne, to zase se tolik nejí. Ale jako, a já třeba, když jsem hladovej, tak já jsem úplně ztracený. Mně se mění povahové vlastnosti negativně. Negativně. Já jsem schopný páchat trestnou činnost. Jsem agresivní, nesnáš. Já jsem svůj opak. A na jedenej, děda Budulínek úplně. Houpačka, klídek, dobrá nálada. On ten půst je takové ošklivé slovo. On ten, je to hnusný. Ten půst, co já předepisuju, tak opravdu není hladomor. To je jenom, abyste si zmenšil to okno, kdy jíte přes den. A zmenšil to okno. Jako, tak. V jakém smyslu zmenšil okno? Nasnídám se. Než abychom jedli, jak říkám, 12 hodin denně, nebo 11, 10 hodin denně, tak trošičku to okno mít menší, protože my vlastně víme, a to opravdu věda potvrzuje, že jíme hrozně moc, my jsme trošičku rozmazlení. Mně to nepřijde. Je to pravda. A to tělo potřebuje trošičku přestávku. To je hrozně známá teorie. To je teorie hormetického stresu. Mm-hmm. Hormetický stres je takový ten hodný pozitivní stres. A u nás se teďka ví, že žijeme trošičku obalený v bavlnce, že je nám teplo, není nám zima, máme stále potraviny, nepohybujeme se, jak jsme se dříve pohybovali. Takže opravdu pro to dlouhověkost je hrozně důležité zažívat si trošičku ten hormetický stres a nejíst celý den. Jako malinko se vystresnout starostma, abych to nežrál. To je zdravý stres. Ale já někdy jím ze stresu. No a pak jsem čet, že to má hodně lidí. Mě něco rozčilí, já se uklidním papáním. Že něco jako polknu a se tak malinko. Já tak po jídle 2 až 3 hodiny jsem teda k nepotřebě, ale uklidní mě to a jsem jako lepší, nebo ten stres s tím zaženu velmi dobře. A ještě mě řekněte, když takhle radíte třeba královské rodině, co snídají? Oni nesnídají. Oni nesnídají? Když se děláte to okno, jak jsem o něm říkala, no, že nemusíme jíst celý den, tak logicky je třeba tu snídaní opravdu vypustit a potom se dát brzký oběd. A co je brzký? Zdravý oběd.
Jak to vydržíte? 11 hodin, 12 hodin? Jo, no to já tak A nebo pozdní snídaně samozřejmě, to je celkem takže jedno. Takže tak spíš později šedí královská rodina? No mě zajímá královská rodina. Většinou moji klienti ano, protože je to nutím. No ne, tak ona je velká královská rodina svým způsobem, že jo? Jo. Ale a vy máte, si ukážeme, vy máte slavní klienty, to si tady ukážeme, ale to musíte říct vy, kdo je kdo, protože já bych to zmrskal. No. To vy máte tady, tak prosím. Tak to je Simon Le Bon, to je manželka Jasmine a jeho dcera Amber. Ano. James Blunt. James Blunt. To je princezna Eugenie a její manžel Jack. A ten manžel vypadá tenhle ten takový... Kde ho našla jako nebo? Co? Ten vypadá... To je šlechtic, on je šlechtic? Není. Není, ono je to na něm vidět teda. No. Jsem si říkal, no dobrý, další. To je princezna Beatrice. To je Beatrice. Mm-hmm. Jaká je Bětka? Bětka je úžasná. Jo. Bětka je kmotra mé dcery. Aha, no tak to je samozřejmě, no. Tak to je Beatrice. No a tady Piers Morgan. Piers Morgan a jeho manželka Celia Walden. No ten je dobrý, ten je statečný. Ježiš. Jeremy Clarkson. Váš kolega. To není, on je Vandy kolega. Vandy kolega. No. On je farmáci, moderátor teda na ty. No ale, tak to je ohromný, že vy jste se takhle vypracovala, že máte takovouhle klientelu, ne? V Británii. Samozřejmě jsem ráda. No to můžete být hrdá, ne? Studovala hrozně dlouho, takže díky bohu. Já studovala 9 let. A víte, kolik tam lidí studovalo 9 let? Žádný klienti neměla. To by bylo smutný. No ne, ale studovali také dlouho taky a nemají třeba tu klientelu takovou. Tak já jsem na klienty hodná, ale ráda bych si myslela, že aspoň ty plány, co jim navrhuju, nebo vím, že ty plány, co jim navrhuju, tak jsou efektivní, takže to je kombinace, doufám, mého přístupu. A tady jsou recepty, jo? Ano, 40 receptů. To dám Ivance, schválně, no. A jsou to jednoduché recepty. No, je to popsaná celá stránka, to ona nemá ráda. Ona si koupila rychlou kuchařku, tak tam byly takový odstavečky jenom. A taky jsme furt měli jenom pomazánku, no to nevadí. Ale ta kniha se jí líbila. No a dobře, a vy třeba vážíte pak ty klienty a probíráte s nima, že by měli trošku ještě jíst míň. Tak to speciálně v takové Británii, pak jim to sdělovat, to musí být docela delikátní, ne? To vyžaduje určitou Právě úplně dovednost. Naopak, právě ne. 90% mých klientů za mnou přijdou, protože chtějí zhubnout. Ale já je musím přemlouvat vlastně, aby jsme se soustředili i na různé věci, protože se na to tělo musíte koukat holisticky samozřejmě. Holisticky, jo. Ano. Tady koukám křupavá pražená cizrna. Mě slovo cizrna nějak sere, promiňte. Opravdu, vždycky, když to vidím, tak mě napadne, čí zrna to jsou, jako nebo to. Cizrna. A co jsou, jsou zrna? Cizrna je výborná, když je takhle osmažená. Tam je hrozně moc soli a hrozně moc oleje. Takže ale je to jak pro ptáky takový, to ne? Není, právě to je křupavý a výborný. Musíte na to dát hodně sole. Já mám ale je to jak pro ptáky takový sypání, ne? Není. Vím, že mi to někdo říkal. Doporučte cizrna, když si ji nasypete do svíčkový, tak je úžasná. Fakt. Prosím vás, pane Víčku. Česká svíčková s cizrnou. Jako z konzervy? No oni jedí ano. V tom stánku, tam u vody. Těm je všechno jedno, ty mají stánek a tam jsou. Ale ví to, cizrna je vysoká. Já vím, no. A, je to jim jenom 8 hodin denně, od 12 do 8. Opravdu. To vás pojď. A přibral jsem 17 kilo za 12 let. Vy byste mohl dělat královský vysílání. Já tam jim všech právě těch 8 hodin strašně jím. A to se těšíte na tu 12, že to začne. A do 8 jedete a tam končíte. Včera jsem snědl, jak jsou ty marshmallow, 400 gramů párty balení, jo. A to jsem snědl za 5-8, že jsem věděl, že ještě 5 minut můžu. To bych
byl já. No. Vagon no. Do osmi. Osmu. No, dobrý. No. Já i normálně, když jim, tak myslím na to, že možná už jídlo nebude. A že se musím najíst do foroty a furt si říkám, co to děláš, blbče, jídlo bude. Ale ten druhej Honza říká, radši se nažer. A když se najím, tak mám pocit, že už líst nebudu teda. Ale já jídla, který doporučuju, já nemám ráda, protože jsem dělala léta modeling, tak takový ty saláty, které vás nenaplnějí. Já mám ráda pořádný jídla, které vás opravdu naplnějí. Takže v té mé knize tak máte recepty, které vás naplnějí, ale jsou výborný, ale i zdravý. Teďko, co je nejškodlivější? Zabiják. Cukr. Cukr? Cukr, bohužel. Já nezakazuju cukr, protože jsem realista, ale je to důležité prostě ten cukr vybalancovat. Takže třeba cukr nikdy ne na léčný žaludek. Ne? Nikdy. Takže když si chcete dát něco sladkého, tak vždycky do sebe nacpěte trošku bílkoviny. I když to je kousek, já nevím, kousek síra bílkovina nebo kousek šunky. Tak a potom já si kvůli bonbonu vezmu sír, jo. Ale teoreticky ano, je to pro vás mnohem lepší. No tak to, když si dám sír, tak budu chtít další sír a nebudu chtít bonbon. No. A s tím všechny sír, tak s tím všechny bonbony a půjdu si lehnout. Když budete plné a na bonbony nepůjdete. Ne. Opravdu. Čili cukr je hlavní. Cukr hlavně ne na léčný žaludek, protože vám to vyhazuje. Vlastně vyskakuje hladinu krevního cukru, což je hrozně nezdravé pro dlouhé věkost a vlastně opravdu pro zdraví. Takže cukr, když už samozřejmě co nejmíň, ale musíme být realisty, takže když aspoň si chcete dát něco sladkého, tak vždycky předtím bílkovinu. Jo. Ořechy, bílkovina. Ořech? Ořechy jsou hrozně zdraví. Nakoupím pytel ořechů. Ale a kdybych si dal potom tu bílkovinu? To je, záleží na tom, jak potom, když si to dáte s tím něčím sladkým, tak to není zas tak hrozný. A většinou, když mají lidi problémy, nebo většinou to moji pacienti nebo klienti hrozně řeší, když si dají odpoledne. Vždycky kolem té třetí nebo čtvrtý hodiny mám chuť na něco, sladkého, no. Tak si dám kafe a nějaký dortík. No. Takže já vždycky donutím, aspoň si předtím dejte kousek bílkoviny a potom vám slibuju, když si dáte, já nevím, jogurt nebo nějakou šunku, jak říkám, nebo nějaký ten sýr, hrst oříšku, humus, když si dám třeba s nějakou karotkou. No, ale já si před dortem nebudu dávat humus s karotkou. No ale sníte toho dortu potom míň. Já mám chuť na indiánka, takže si dám humus s karotkou, pak si dám rakvičku bez šliáčky a můžu si... Co to je za život, hele? V Česku je smažák hit, že jo? Smažák. Smažený sýr. Já mám ráda všechno smažený. Už máte ráda všechno. Je, ono by bylo hezký, kdybyste se úplně zkazila a začala jíst jako Češka. Gabriela Peacock. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skvělanou, Budivadlárka nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.